Anabolic force. Takhle spí Filip Turek. Tak máme hotový video na Swag Live Day a teď si pojď zacvičit tady do Fitness Lifeu. Doufám, že se těšíš na pořádný železo. Hele, na koho šaháš? Jaký železo? Kámo? No dneska budeme zvedat, nebudeš se schovávat před Ne, vůbec, ale poslouchej mě ty koště. Ty zažiješ Ameriku. Ty koště. Kam jdeš? Kam jdeš? To je dobrovolný. Co? To je dobrovolný, já můžu taky do prdele. Ne, ty půjdeš cvičit, vole, ti říkám, ty to máš povinně. Ty se taky nechce, ale. Já už si tu krev, kurva. Pozdržujete tady, vole, natáčíme to hodinu, vole. Ty jdeš dobrovolně? Já si dám krev k obědu a jdu makat, Máš vole. krev, vole? Co, mám Máš krev? krev, tak jdeme. Jdi. Ty jdeš dobrovolně? Jo, no dobře, vole. Co ty? Ty neumíš mluvit, viď? Mazej, vole. Kluci, počkejte! Jdu sám taky. Podrž mi kabelku. Cígo. Jak si můžete všimnout, tak tohle sexy washed tričko můžete koupit na Swagliftu, nový merch. Je to minimalistické a kdo chcete, aby to nebylo oversize, tak vám polezou bicepsy a kdo chcete oversize, tak si neberte XS jak já. Nebuď brainwashed, kup si radši washed Swaglift merch. Krvička, arginin a klostodextrin. Kreatin nemáme, naskladněnej. Podívejte se na Jardovi Dobroty na Instagramu. Mě na Instagramu jenom. A mám tam reelsko s receptem na ultimátní pre-workout, takže... Já si dám before PR, protože dneska pojedeme pořádný. Jo. Co to znamená, že jsi starý, že musíš se už takhle namazat? No, já musím před každým pohybem se takhle namazat a díky tomu zvládám velký váhy a neprasknou mi u toho kolena ani lokty. No tak oznámili jsme Swag Live Day, tak si asi ťukneme na ně, ne? Tak na Swag Live Day. Ahoj, letos Swag Live Day nebude, protože pro vás chystáme tu největší show na rok 2026. Swag Live! Ale Hanzi, dobrý cosplay. Tady nejsme kvůli hokeji, vole, pojď. Jaký hokej? 35. vás přivítáme v moderní Home Credit aréně v Liberci. Čus. Tam jdeš, máš lístek? Nemám, proč bych měl mít lístek? Tak právě tady jsem vyhrál svůj poslední zápas na KSV a příští rok tady bude i Swag Live Day. Čekají vás i workshopy s našimi mimořádnými hosty. A součástí je i meet and greet, na který se extrémně těším. Čeká vás spousta profesionálních soutěží, bohatý doprovodný program a řada osobností nejen ze světa fitness. Máme spoustu prostoru pro naše partnery, takže pokud máte značku, kterou chcete ukázat, ozvěte se nám. První vlna lístku je právě v prodeji, veškeré info najdeš na swaglifday.cz. Ty ještě nemáš lístek? Tak běž na www.swaglifday.cz. Pijte to na Filipa, rychle a zbesile. Co? Zdraví. Na Filipa Turka. Filipa Tureta. Filipa Tureta, on to dělá pro rodinu. Jo, SS jako super speed. Pokud to ještě nemáte, dejte hezký odběr a zvoneček a jdeme si užít trénink. Já nevím, co budu dělat, ale jsem tady jako. Co jsi dal za první? Jsem dal jsem si úplně všechno. Takže jsem tam dal leucin, arginin, citrulin, dal jsem tam minerály. No, to je asi všechno. Držte huby a pojďte cvičit. Ty vole, čo? To řekl nahlas. Je hodně blbý, že by houpla. Marko, že to jsou NPCčka. Jsou. Ale máme rádi, víš, tak. Není zbytí, jsou to jediný NPCčka, co máme. Nic ale nezbylo. Koukej, on se mažej na prdeli. Si promáš pořádně. To by se ti líbilo. Je to lepší než na sucho. Co mi to nal za strašku, já jsem chtěl booster, ty vole. Říkám booster. Tady máš minerály a lateranin a něco takového, acetadan. To je jak Breaking Bad tady dneska. Hele, booster máš ke kompu, tohle máš na trénink, takhle to bude. Ale u kompu trénuju taky, víš co. Muscle memory, nemluvím už dneska radši. Já už jsem mezi nimi, už jsem taky retardovaný. Už jsem taky retardovaný. Takže,
jelikož jsem lídr, jsem pověřený jako mluvčí této skupiny, tak nás rozdělím na muže a ženy. Muži půjdou tahat mrtvoly, ženy půjdou tahat Seal Rose. Seal Rose. Seal Rose. Chtějí u toho prostě ležet. Seal Rose. A nebinární půjdou overheady. Ty? No. Jo? No. A ty co? Ty půjdeš overheady? Já jsem nebinární a půjdu s váma. Můžete vidět, že jsem jak Ken. No, přesně takhle. No a kam bys tam nešel hled, veď? Tulení přitah. Jakože se takhle to a ty mě přitáhneš. Oh my lord. To takhle. Ještě za dob atletiky. Já nechci. Se tomu říkalo australský bench. A teď skočím. Seš dobrý. Má 10 kilo, ne? Ale je to těžký jako. Tyhle, to má více jak 10 kilo. Tak 15. 20 možná? No, tak zvednu 20. My se trošku rozehřejeme a dáme si tahy, protože já jsem docela zničený. Měl jsem teď těžký týden, těžký cviky. Ty jsi taky zničený, viď? Už tím stářem a životem. Jaffa Green. Ale my bychom měli to, trénovat spolu, jsme tým. Jenže ty trénuješ smart a já hard, takže jdem. Opičí války. Co to je soutěž bouchání dneska? Já jsem to On chce vyhrát ty banány. Nejsilnější dostane banány dneska. Ape Wars, nový projekt na Sveglivdy. Bude mít banány na čas. Ape Wars. Ale víš, kdo byl nejlepší pojídač banánů? Sapča. Já to nevím. Ty jsi tam nebyl? Já jo, ale to bylo ještě než byl s Jánkem. Bojíme se. Jednou budeš takhle zvedat, loupne ti v obratlík a už nebudeš moc jít ani na židli, vole. Zjistil jsem, že tady tenhle pán je sice nejsilnější v republice, nebo i na světě vlastně, ale má strašně krátké ruce, to je totální T-Rex. On tady na tohle by potřeboval ještě 4 podložky na tohle. Jak to, že máš krátký ruce, když máš gorilu vytetovanou? On má 190 a 180, to tak vychází, že jo? Já vám teďka ukážu, jak se tahají tulení. Když jdete na lov tuleňů, tak oni jsou taky mazlivý zvířata. Tak přesně proto se jezdí tenhle cvik. Abyste se s nima dobře mazlili. To bylo všechno. Jo? Tři opáčky. Tak já si přidávat budu, chápeš? Koukej na mě, jo? No, dívejte, jo? Jak má krátké ruce. Peťo, počkej na mě, jo? Ale třeba jenom ruce, snad má krátké jenom ruce. Okay. Vidíš? Vůbec nic si neudělá. Tak mi tam dejte podložky. Je to moje 80 tady. 6 opakování hezkých. 6 a hezký. Stačí 3 a pak dáš to pade. Prosím, ale dělej mrtvý tah, jo? Peťo, dej tu dolů, ale. Jako bych tě nakládal, jo? Vyčkuj zadeček. Tak, ale no. Ne, on co ti nastavuje, to je. No nastav mi normálně komídlo, ty jsi krát, pojď, nádech, do břicha. Pozor, Tome! Ty vole, nemám ten pokus, musíš ještě jednou, Tomáš tam dal mikinu. Tak, lepší, no. Co bys si chtěl dělat s tím kilem, ty vole? Jo, nevím, mi stačí tohle, asi už si jdu sednout na hlavičku. Jak říkal Haftor, today
deadlift session and tak věrný, ty vole. First hips down. Hips down. 4 weeks out was my last heavy deadlift session. And it went well. Like I peaked quite. Jak kámo je možný, že tě učil Haftor Bjornsson, jak dělat deadlifty? Nerozuměl ani slovo. Haftor řekl krásné věci, ale ten zbytek si nepamatuju. Hele, koukej, co dělá na symboly, ty vole. Human body. Za motoristy. Takhle spí Filip Turek. Ahoj Filipe. Jsi prostě alfa, ani nemusíš jezdit 250. Jo, já mám ty, vlastně tohle M-ková velikost. Tohle jsou M-kový osmičky a jsou docela fajn na normální osu, na deadliftu. Na axlu jsou krátký, ale na normální osu jsou super. Jediný osmičky, které mi sedí, jsou Svegliftové osmičky, neboli osmičkové trhačky od Svegliftu. Protože jsem scháněl třeba 2 roky, kámo, velikost na moje zápěstíčko a tohle. A on mi dneska tady ukradne a zase jsem bez ničeho. Jak je to šlo? Takže jako... Cože? Jak je to šlo? Ale je tam 220, pocitově 300. Ale uděláme, víš co, uděláme rekonstrukci toho. Jestli půjdeš s Haftorem ještě, tak potrénujeme rozhovor, jo? Můžem? Super fresh. What's up guys? My name is Haftor Bjornsson. Kamo, ty mě úplně rozbíjíš, ty jsi dole. So. Nedělej tu trošku vás. Again, my name is Haftor Bjornsson. Anabolic horse. To je tak stejný, ty. Kámo, ale prostě. We're gonna discuss today after this session, you know, just try to brainstorm and. Čím jsem do školky, vole. So, anabolic horse. Today gonna have deadlift session. Me. Haftor Bjornsson, breasting session. Let's go, Jen. Bude, ty si nakládáš sám? Ale oni tam řeší nějaký furt. Jsem se nedočkal žádný pomoci tady. No, na tebe koukám. Ale Petě ti může pomáhat. Co to bylo? A už tě to nebaví, už je tam moc lehký. Kolik tam máš jenom? 260. 260 je tam. Ta třetí byla nejhezčí. Dáme to přes výšku. To je dobrá ta technika přes to bříško, škoda, že to nemůžu cvičit. Já jsem šel přes toho přes pásek, já břicho taky skoro nemám. Já nevím. On se směje, proč? Co říkáš? Ukáž. To bylo dobrý. No a co? Vakuum. Ale v hlavě, vole. To je korzet na špeky. Můžete se oblíct, ať není zápal plic. Tomáš je řecký bůh Facturius. Já bych byl nahatej furt. Jo. Tady to je ten líp vypadající CEO. Jo. Ten, co se může slíkat. Ten, co se může slíkat. A proč třeba, vole, proč vůbec prodáváte trička, když jak vypadáte? S tím choďte furt. Kvůli tobě, víš? Kvůli mě. No tak, proč prodáváme ty trička asi? Tam není žádná váha. Já jsem to nedal, já jsem to zvedl a nedotkl jsem se. On se dotkl jak nic. CEO musí být mít navrch, víš co? No CEO je jako jinde, no. Letat dřiny v kanceláři prostě.
bylo, že? Jo? Jo. A teď jsem vám dokázal, že jsem stejně silný jak mistr světa ve streetliftingu Honza Makulák. Já cvičím doma, on potřebuje profesionální vybavení, posilovny za 300 milionů, osy za 800 000 a já si tam prostě s jednou osou a s pár kotoučema jsem stejně silný jak on. Jsem mistr světa, ale jenom pro rok 2023, takže jakoby se to nepočítá. To už je dávná minulost právě. Je to jako dávná minulost, ale to je jedno, co jsem porazil mistra světa. Nebo neporazil vlastně. Jenom si vyrovnal líko. Neporazil vlastně ještě, to tam možná nedávej radši. Popičáci přišli do gymu. Hate Wars budeme dělat. Čárny. Já tady nějaký ten. Co poutá? Jo. Čekám, než se dostanu na řadu zase. Teď tady není žádná fronta. To je tím merčem. Teďkom jsme smart. Jo, přemýšlíme nad tím. Zde předseda Jaroslav Svoboda se nyní pokusí o takzvaný zdvih přemístění a výraz po strongmansku přes pásek lomeno pupík o hmotnosti 130 kg. Ještě tam je, ještě tam trošku je. 5 kg. Já jsem dal 130 nakonec a on dal 140 teďka. Ale má tam ještě rezervu. Můžete jdu na max, ale já to jdu na 50% dneska. Hrozný, ty vole. Jo? Hrozný. Jsem nějaký křivej, ty vole. Ale byla to špatná zase technika, nebudu se to ne, bylo to pomalý, špatný, dotlak blbej, ale to nevadí. Sebekritika vás posune. Důležité je, že nemáš křivou páteř. To si nejsem právě jistý. Jo. Pěkný. Co to je? To je Honza Makula. Ale je to člověk. Jo, jestli chcete na chvíli podpořit, běžte nakupovat na sweglift.com, mají to tady i na zdi. To je ono, také budeme takhle pleskat, pájo. Já se odloupla spálená kůže z té hlavy teďko. Čo to vypadá, že takhle vzal ten Wolverine. Už po neděli to budeš Pojtěvo moc dělat taky, když se potkáte. Budeš mi to taky moc dělat po neděli, až se potkáme. Tak to je super. Konečně dobrý zprávy. Prostě Puni je skutečný sinner, jako jo. Kolik to bylo chci? No, 150. Ale jakoby jdem to fakt jako, aby jsme si ťukli volavičku fakt jako Co si o tom myslíš, tam dáš víc? Já si myslím, že by to mohlo jít, zatím to bylo snadný. Tak, jelikož jsem otec na plný úvazek, tak musím jít do školky, takže si neužiju celý trénink. A jelikož by mi to ty siláci a bender vychlastali, tak se vezmu svoji oblíbenou příchuť. Můžu celý Pavlis? Tak já se doleju vodou a díky, kámo. Čus. Mějte se hezky, siláci, vidíme se příště a zvedejte a vidíme se, vy víte kde. Tak zdar. Počkej, Jardo, můžeš celou pixelu, ale musíš mi ji zakešovat, že jo? Tomáš to vyřeší. Taháno, to je vidět. Jsi jak ze sněhovky teď. Pojď to zvyhaně. Halo! Máte už se trochu poloviční repakování. Ne, ty fakt jako... Sorry. Pojď, zvyhaně. Zvyhaně, pojď. Celý hejno, celou rodinu tam. To je zvíhání. Ale to byl výkon, to se mi líbilo. Ten Puni.
Pojď. Ještě jeden. Dobrá práce. Dám si sniff and lift. Lift. To je jak ty žabí stehinka, jak poleješ tu horkou vodu a oni vždycky vyskočí. Tak příště 200. Příští život. Přátelé, máme závěr tréninku, bylo to moc skvělý. Pokračuj. Aby nevypadla koule tam. Tohle už nebylo moc skvělý. Jeli jsme dneska tahy a tady ty přítahy, jeli jsme tak na 20%, protože všichni máme už volno, ale to nevadí. Když se jde tahat, musí se prostě tahat, ať je situace jaká. Kolej, brdíš, prdáš ke mně, vole. 8, 9, ještě jeden. 10, 11, 12, 13, Ještě bych šel. Hodně dobrý. Dostal ses na 13. To je proti zákonu. Hele, než tě zavřou, tak hodně dobrý to bylo. No, takže já si myslím, že to pro dnešek stačí. Zakončil bych to novým PRkem pro našeho CEO, takže se pojďme přesunout, respektive otočit do 100. Počkej, já ještě nejdřív vyplatí faktury a pak jde tohle dělat. OK, tak jo. A vy píšeš, když se mu něco stane, ty si vypisuješ? Tak jsem tady ještě já, vole. Jo, dobrý. Já to budu dělat oni. Poslední sérka, Tomáši, jo, prosím. Ne! Můžeme na ten protein volat. Ne, já dám ještě 10. A do zlíhaně, samozřejmě. Do vašeho. Já už jsem v metabolismu. Je to lehký, že čeká. Má takovou sílu, že se s tím potřebujete sám, ty vole. 5, 6, 7, Kdo jich dá více jak 10, platí faktury. Tak to jdeme, jo. Pojď tady. 10, 11, dělej, pojď. 12, 13, pokračuj, pojď, ještě 2, 14, 15, 15. Jenom díky Before PR mi to vydrželi lokty a zvedali ještě víc. Já jsem si to dal taky a nedám to. Ale dáš, pojď, jsi to neskoušel. Ty jsi Zkoušej to. Ty jsi nedal Before PR. Dál? Tak jo, Marko, pojď na to! Hele, jestli to nedáš, budeš mu lízat pupík. Aspoň 10. Podívej, mám tam nějaký zaský. Já nevím, kolik jsi dal, takže to jsou 3, 4, 5, 6, dělej, 7. Já nechci zasklívat z pupíku. 7, už se blíží k pasu. 9. Ještě jednu. Pojď sem. Vidíš, trénovat mu říkaš na opice. Nemlať mě, prosím. Máme tady závěr videa, jdem si dát nějaký pořádný protein po tréninku, co kluci? Kde je slaný karamel? No kde? Neviděli jste někdo slaný karamel? Jsi bral Jarda, ne? Jsi až prdel. Zrovna Tu nejlepší příchuť. A zrovna Jarda, vole. Já nechci banán, čokoládu. Kámo, tak čokoládu. Tam je slaný karamel! To je čokoláda. Slaný zarávkem. ten nejlepší pro ten vyžral Jarda. Kde jsou Anabolgors proteiny, vole, čukáci? Ten m***ka, tady je to lepší. CEO, dělej. Na ty si dneska zapomnělo, no, já si dělat. Já myslím, že já si dám čokoládu, když si dají banán. On chce ten k***, jak Péťa, ty vole. Peťa chce stačky radši do huby.
Jen tak pro kontext, kdybyste to nevěděli, on chce opravdu moje sračky, ale teď myslel protein, klasický sračky. Nemyslel. Ne? Jo, jako jo, ale ne. 4 vodměrky do 400 ml. Pořádný chlapácký, Lukáš. To bude jen tak, člověče. Jaký jsou výhody tohoto proteinu pudingu? Tak, tyhle proteiny obsahují probiotika, trávící enzymy a neobsahují žádný balastní sračky. A obsahují, vlastně ten protein se skládá z minerálního kaseinu, CFM izolátu a CFM koncentrátu. Vynikající. Jak ve škole, vole, učitel něco vysvětluje a vy budete furt mluvit do píči. Pak propadáte, vole, a takhle to vypadá. Takže to je více složkový protein. Správný, Péťo, dneska máš za jedna. Můžeš jít domů si hrát videohry. A co to znamená? Jo, já nemám tušení, ale zní to dobře. Je tam víc složek, dyle, co to asi znamená? Ty vole, dobře, ty vole. Jo, tohle protein je fakt nejlepší. Vymýšleli jsme ho fakt dlouho a dáme za ně ruku do ohně. Tak se ještě musím přidělat. Takže si dáme ještě banán, tentokrát ne ten Hanzův. Tak. Potřebuji víčko. Někdo mi vyčoroval víčko. Tady je víčko. Prej, kdo mi vyčoroval to víčko? Je z Jablonce, je zvyklý, že tam se krade. Jo, tam když víčko chybí, tak ho vždycky někdo vyčoruje. Je mi taky banán v čokoládě, jem trochu dobrý. To mám pokaždé, že vytáhnu z těch Já vím, taky to bolí. Takže, jo, na zdraví. Se chce napít. A pozvánky na Swaglift Day jsou teďka online na swagliftday.cz, takže můžete tam nabíhat a koupit si svoji pozvánku. Takže kupte si pozvánku a na ní si můžete koupit lístky na swagliftday.cz. Už se na vás těšíme, přátelé. A kdo by nedostal pozvánku, tak si ty lístky jaký kupte. Co je, už mluvte, vy debilové. Já jsem tady od toho, abych vás naučil mluvit. Ale já už jdu pryč, protože mě já už nemám čas tady na tebe. Tak a uvidíme se u dalšího tréninkového videa. Se mnou ne. Hlavně s tebou. Vole, já jsem jim řekl, že řeknou 3 věci a on řekl polovinu a ještě jeden z nich. No, prosím, ty vole, když děláme závěr videa, tak lajkujte, sdělejte, odebírejte. Poslouchej, ty debile, tady nejseš ve škole, píčo. Jak může docházet i k tomu, to nechápu. Já se nedivím, vole, z vás 3, vole. No to právě. Kamo, teď, vole, no co jsem tam, když si neřekl slovo, debile. Potřebuju. My máme ani základku si nepotřeboval a vidíš to teď, jo, vole. my máme jediný vejšky tady, high school. Jo, debile, vole, high school. Podpořte nás nákupem na našem shopu swaglift.com. Oblečení, doplňky, zdravá výživa, prostě všechno, na co si vzpomenete. Čau! Co děláte, Pájo? Vidíme na klukách nový merch. Jak se ti líbí? No krásný, podívejte se sami. Už i po tréninku práce nekončí samozřejmě. Tam to byla zábava. Jak by řekl Tomáš Lukáš? Cvičení je zábava. Jak to znáš? Ty jsi sledoval, já jsem přemýšlel chvíli. Krásný letní model. Ještě máme jednu barvičku, viď? Ano, krásnou zelenkavou. Určitě. Kluci, můžu vám nabídnout pivka, ale máme tady limču. Tak pivo nebo limču? Limču. No, děkujeme. Tak. Ty vypadáš jízdnivě, Kubo. Tady máš 2. Sádí. Tak. A ještě jsem vám nechal nachystat 10 krabic dole v chodu. Můžete si je tam rozebrat. To tak se těším. A teď vypněte nás, prosím, ať nebolí vás hlava. Čau! Pápa! Jsi ještě tady, ty jsi to fakt musel říct na ně. Nejseš domů, ale pojď už. Já chci, aby se rozmluvil. Peťo, pojď, já tě klidně odvezu na druhý konec světa, než makacím. Já taky, jedem tím fáčkem na... ty vole. Fáčko je v servisu. Jdeme na bus. Platíš, já nemám drobný. Já nevím, kolik stojí bus do Chorvatska. Počkej, tak daleko jsem nemyslel, že já myslel, že jo. A co máš tu batu, ty vole, jak bychom dali Chorvatsko? Tady mám brejle. Bustrovský, ty už nejsem. Tak to máš zbaleno, ty vole. Jo, mám brejle. Prosím tě, běž si sednout mezi ně, ty jsi stejně nebyl jako oni.